cestě, cestou přes Korkový hory, jezdím s balíkama pešty a je to celkem dlouhá story. Mám oblíbený místo, kde v brašnách drahý papír, když na cestě je čisto, jo, zas mě zkusej sam. Celý stok, chci do náruče svý holky a zas nemám co pít, jen v noze mám dvě kulky. Chci se to prospat, než propadnu se čertu a ráno zase chlastat, teď bude mi do šertu. Nechce na